já jsem Veronika a vítám vás u modní televize Different TV. Mám pro vás novinku, která vás zaručeně uchvátí. Vzali jsme pod křídla další značku, kterou si stejně jako celý náš tým zamilujete. Jde o skvělé plátěné boty neboli espadrilky značky Toms, které jsou proslulé hlavně svým konceptem One for One. Což znamená, že když si zakoupíte jeden pár bot, obujete tím zároveň jedno dítě, které boty nemá a potřebuje. Jde v podstatě o charitativní pomoc a o geniální nápad zakladatele amerického cestovatele a podnikatele Blakea, který chtěl vytvořit značku bot, jejímž hlavním posláním bude boty dávat. A pokud vám vrtá hlavou, kde se vzal název Toms, jde o zkrácené spojení Tomorrow Shoes. V podstatě překladu boty zítřka. Prostě tahle značka nemá chybu. Tomsy jsou neuvěřitelně lehké a pohodlné. Vnitřní stélka je semišová, ortopedicky tvarovaná a latexová klenba podporuje správné držení chodidla. Tomsy mají také na nártu pružnou gumu. Podrážka je gumová a boty jsou textilní a lehce povolí. Doporučuji tedy zvolit vaší klasickou velikost bot. Číslování je evropské. Na výběr je z mnoha barevných provedení, včetně mých favoritů, kterými jsou Tomsy s háčkovanými motivy květů a třpitkami. Tak si kupte tyhle stylové espadrilky Toms na different.cz a zároveň udělejte dobrý skutek a pomozte tak druhým. A buďte different z different.cz.